Pierre não, né? Bruxelas? Bruxelas? Bruxelas da Ale od koho to máš? Ale od koho to máš, že jsi jako... Ty nečteš? Ty nečteš od koho? Od dědy. Fakt? Já jsem tam četla. Segway! Tato, pojďme si pomoct. Tato, Vem ruku, Paťo. Chodź, Paťko. Dědo! Ty si furt sem plete a pak nadáváš. No. Já nemůžu kamerovat. No, Paťo, ukáž. Já půjdu tam, ne? Ukáže si kaboty.